moc rád za to, že vás ten déšť nevyhnal, protože déšť k rally patří. Déšť je pro rally úplně to nejlepší, co může být, protože s déštěm přicházejí ještě větší zážitky. Já bych rád přivítal pana Stržínka, starostu města a místostarosty města Valašského Meziříčí. Večer, dámy a pánové, Valmezáci, ale i vy, kteří jste přijeli k nám do Valašského Meziříčí z větší dálky, všechny vás zdravím. Ano, je to letos premiéra na zrekonstruovaném náměstí. Několikanásobní mistři republiky Honza Kopecký a Honza Houšek. Pašku, to je skoro jako doma, co? Skoro jako v Plzni, ahoj. Skoro, no. My teďka tady máme nějakou práci v Loukově za rohem, tak jsem tady už 3/4 roku na montáži, tak jsem tady jako doma. Takže rychlostní zkoušky už máš hodně dlouho, najete? Jo, tam lítám full, s nákladňákem jsem tam. Je to naprosto jasné. Jak ty si vybavuješ ten loňský ročník, tu poslední rychlostní zkoušku? Vím, že jsem se na ní strašně bál, jak v první, tak v druhém průjezdu, protože byla hrozně rychlá ze začátku. Paradoxně nám to přineslo vítězství, ale jsou tady svědci, že jsem volal ředitelovi, že se mi to líbí, protože fakt tam byl velký průměr, dal se strašně rychle, ale vyhráli jsme na ní, tak to se počítá. Ty docela pravidelně, dá se říci, vyhráváš tyto soutěže, ale bohužel nejsi klasifikovaný v absolutním pořadí, myslím to jako počtově bodů, není to trošku škoda? No tak otázka je na jiný, co jsme jim vadili, ale jsme spokojení i tak, že můžeme zvolit těch v jednotlivých závodech a baví nás to. Dalekého Slovenska a Škodu Fabii R5 přivezla posádka Vlado Hanuš, Zuzka Lieskovcová. Vlado zkušeně vykopl dveře. Vlado, ahoj, jak se máš? Dobré, jaké by počasí bylo lepší? Počasí je pěkné, byl tady v loni. Za pozerať. Jenom pozerať, takže já si myslím, že jsi byl velice spokojený, že jsi nemusel volit pneumatiky. Dobře znáte. Honza dříve nám startoval, ale s jinými vozy. Jo, tak změna život. Hyundai je život? To se uvidí. Ty máš za sebou první testy, takže je život? Jo, já musím říct, že jsem musel, že jsem opět zpátky na český scéně, kde bych mu poděkovat mi Valenově Peželovi. V tvém civilním zaměstnání, Valašská rally. Dva ročníky, ne zrovna vydařené, když to řeknu takhle. No, tak první byl nevydařený, druhý si dotáhl do cíle. Nakonec jo, ale neustále to bylo super rally, takže taky to nebylo úplně úspěšné. Ale Adame, já si pamatuju, že předloni, když si tam trošku porouchal ty stromečky, tak ty záběry byly úplně všude, takže i špatná reklama je reklama. Jo, to mi říkalo hodně sponzorů, že špatná reklama je možná nejlepší reklama. Říkal to i táta? Úplně se netvářil. Letošní Valaška, co si od ní slibuješ? Tak myslím, že to, co vždycky. Hrozně rychlé rezety, místy dost úzké v lese. Ne úplně rozbité, ale každopádně podmíněné proměnlivým počasím, spoustou vytahaných nečistot, bordelu, bláta, takže určitě bude velice zajímavá soutěž a bude se na co dívat. Tak a máme tady další posádku. Filip Mareš, Radovan Bucha. Velice rychlá posádka. A
jistě Filip nám řekne, jak je to bylo v loni na té poslední rychlostní zkoušce. Filipe, ahoj, jak se máš? Mám se dobře, dobrý den, dobrý večer. Filipe, poslední rychlostní zkouška. Nebyl, nebo věděl jsi, že prostě tak je to super, máme dobré obutí a podobné? Tak tehdy před rokem jsme neměli dobrý obutí, nikdo z těch prvních tří, a to jsem věděl. A to bylo, řekněme, víc zajímavý a víc jsem si to užil, takže já jsem do toho šel s tím, že všichni máme blbý obut, když to tak řeknu, a prostě uvidíme, jak se s tím budou popasit. A v loňském roce druhé místo absolutně, já si myslím, že tam musela být maximální spokojenost. Ne, maximální spokojenost může být jenom za první místo absolutně, pane. R5 vystřídá Ford Fiesta R5 a na vládce máme Ondru Šimka společně s Vítou Paďurou. A to je posádka, která v loňském ročníku obsadila absolutně 10. místo. Na nás teďka vyšla, tak říkajíc. My si sem zavoláme a já doufám, že jestli budete křičet na Kopeckého a fandit Kopeckému, tak čekám, že teď to bude tak 6x tolik. Slyšíme se, už je to super. Takže dovolte, abych představil. Eliška Slavíková a její táta Honza Slavík. A já vím, že je strašně nezdvořilé děvčatům říkat jejich věk. Eliško, můžu? Takže, dámy a pánové, toto je 19-letá slečna, která dokáže bravurně řídit závodní auto.